Tak, krásný den, já vás vítám u nového videa. Tohle video bude zase takový vlog. Dneska je pátek 19. listopadu a je skoro 11 hodin, takže za chvíli začnu vařit oběd a náš dnešní hlavní program je, že vyzvedeme Sárinku ze školy skoro po obědě a pojedeme cvičit a potom si půjdeme pohrát do herny, do kuliček. Tak jdeme na to. Já už tady takhle finišuju s obědem, je to taková dětská varianta guláše, je to hodně o zelenině, mám tady mrkev, mám tady papriku, dala jsem tam vlastně z konzervy celé rajčata, tady vidět také rajče, a jako maso jsem použila plecko. No, ještě to dozahustím, přidám trošku česneku a můžeme se naobědvat. Tak, dobrou chuť. Jinak teda gulášek je hotový a doufám, že nám bude stačit až do soboty, čili do zítra, takže na 2 dny. A vařím tak nějak, prostě se snažím teďka vařit co nejvíc jakoby šetrněji vůči penězům, protože budeme muset opravdu teďka omezit výdaje, jelikož jsme měli větší výdaje minulý měsíc, takže se teďka budeme muset držet trošku zkrátka. A tak bych vám ještě v tomhle videu teda ráda ukázala, jak tak nějak vařím, prostě když mám omezený rozpočet, jak teda na nakupování, tak samozřejmě s tím spojený i vaření. A dneska teda budu dělat takový menší nákup v Lidlu, až se budeme vracet z toho cvičení se Sárinkou a ukážu vám teda, co všechno budu vařit, když se opravdu snažím udržet nějaký ten rozumný rozpočet. Tak, máme tu páteční večer, my jsme akorát dorazili z cvičení a ještě jsem vám ještě takhle na večer chtěla ukázat, co vlastně tak nějak mám v plánu vařit a chystat na jídlo, jelikož budu zítra a pozítří, čili sobota, neděle, budu na brigádě, tak vlastně to bude v režii Jardy a tak vám ukážu teďka, co je tak nějak v plánu. Tak jdeme na to. Tak, takhle vypadá naše lednička od vrchu dolů. Tak a jak jsem říkala, na snídaní mám v plánu zítra vařit, nebo vařit, mají tam ještě holky zbytek bábovky, tak buď si ji dojí, anebo se může udělat, tady jsem koupila teďka na večer ty vajíčka, tak udělá když tak Jarda palačinky. No, potom na oběd tady mají ještě zbytek guláše, zbytek no asi tolik, takže je ho celkem dost. A když by nevystačilo, tak tam je ještě zbytek kmínové polívky a tady má Jarda takový malinký zbytek bramboráku, tak to je asi tak jako do oběda. No a potom na večeřu si můžou udělat třeba takhle, máme tady šunku nebo nějaký salám, mají tady sýr, no a můžu si udělat třeba nějaký zapečený chleba v panini makeru, no a nějaké ovoce, nějakou zeleninu tady máme taky, máme tady okurek, avokádo, a takže si můžu udělat třeba nějaký obložený chlebík a to je tak asi pro zítra nějak v plánu. Tak, krásné pondělí, dneska je 22. listopadu a já mám za sebou pracovní víkend, takže bych si dneska celkem ráda i odpočala. No a náš hlavní program pro toto pondělí tak je to, že vyzvednu Sárinku a Teušku ze školy a ze školky a pojedeme ve 3 odpoledne k zubařovi, tak to je asi taky náš největší plán. No, jinak my teda pokračujeme stále v tom šetřící módu, což znamená v drtivé většině, že prostě omezíme nákupy potravin. A tak vám ještě ukážu, co jsme vlastně tak nějak o víkendu jedli a co máme ještě v plánu jíst. Tak jdeme na to. Ještě jsem chtěla ukázat stav naší ledničky při pondělku. Tak, jak jsem říkala, nebo jak jsem dělala v pátek guláš, tak ten naštěstí vyzbyl do soboty. A včera tady Jarda dělala takhle polívku jako kuřecí vývar se zeleninou a dá tam i nějaké uzené kosti, takže to budeme mít na dnešní oběd. A zítra uvařím teda nový jídlo a jinak tady mám ještě ze pár vajíček, z toho bych chtěla udělat dneska pomazánku. Ještě tady mám takhle pomazánkové máslo, takže z toho uděláme dneska na večeři pomazánku a mám tady i droždí. Takže pokud bychom to dneska stihli, tak bych sem udělala ještě i domácí pečivo. No a jinak mám tady ještě nějaké šunky, nějaký sýr tady mám, nějaké jogurty, zeleninu, ještě mám i rajčata v technické místnosti. A takže si myslím, že celkem ještě dobrý. No a další nákup bych tak nějak plánovala prostě u toho, tak zhruba středa, čtvrtek. Tak. Laviška si tady takhle hraje se zajíčkem, že?
Máš okurek? Je to dobrutka? Ne. Mňam, mňam, dáváš papat zajíčkový? Tak, kde ham? Mňam, mňam? Mňam, mňam. No, dej si do pusinky. No ne, zajíčkovi sobě. A tak ne, ty to máš jako mikrofon, že? Tak, už je po 10. hodině a já jsem ještě neměla hlad, tak až teďka jsem si udělala takovou rychlo svačino snídani. Je to bílý jogurt s kolečkama banánu, posypaných ovesnýma vločkama a je tam i čekankový syrup. No a tady tahle snídaně mě vždycky strašně zasytí opravdu až do oběda, i když si ji dávám teda podstatně dřív. Tak až do oběda prostě nemám vůbec hlad, protože tam ty ovesní vločky opravdu dokážu nadlouho zasytit. No a myslím si, že to je aj taková celkem docela levná snídaně, protože tam vlastně jenom jeden banán, trocha jogurtu a koupila jsem jogurt ve větším balení, takže to vyjde trošku levněji a ovesní vločky jsou taky poměrně levná surovina, takže si myslím, že taková celkem velká snídaně za pár korun. Tak jinak teda pondělí, čili dneska si dáme ještě tu polívku a na zítra a doufám teda i na středu, tak bych si chtěla udělat kuřecí prsní řízky, takže si tady rozmražuju teďka maso a budu to dělat s bramborovou kaší. A jinak teda Leuška, když viděla, jak se hrabu v mrazáku, tak si poručila ještě takhle udělat i kukuřici, tak tady ještě ohřeju kukuřici s máslem. Tak papáš, kukuřičku, pěkně si pofoukej, by nebyla horká, nevím. Leuška je teďka v papacím triku, to je takové tričko prostě, které má na jezení a aby si nezašpinila třeba to, co má pod tím, když tam něco má. Že? Je to dobrý, Lejí? Mňam. Mňam, mňam, mňam. Tak. Budeme papat. Tak, tady máš polévku. Tak, dobrou chuť. Tak, my jsme teďka přišli s Teuškou ze školky a byla tam možnost na vypůjčení takovéhle takové knížky, tak jsme si ji půjčili a večer si něco přečteme. Upsu, zvědavá, co to bude. To už asi zaujal ten obrázek, tak jsem zvědavá, o čem to bude. Jo, přečteme si pohádku? Jo, a půjdeš ještě spinkat? Jo, a co ještě papáš? Máš svačinku, že? Tak se napapej a pak si ještě pošlehnout, jo? Tak jo. Tak já jsem ještě po cestě z Brna od zubaře, tak udělala takový menší nákup a koupila jsem tady hovězí maso, z něho chci udělat rajskou omáčku s těma kuličkama masovejma, koupila jsem přímo hovězí maso a jeden den bych chtěla udělat s těstovinama, to by bylo opravdu čistě jenom prostě houby na smetaně s těstovinama, udělat takovou omáčku, no potom nám chyběly vajíčka, potom jsem si koupila ještě takovou tofu pomazánku. No, nějaké kaštany jsem si koupila, banány byly ve slevě, šunka byla ve slevě a taky termix byl ve slevě. A samozřejmě i tohle, to nějaký ten, jak lučina nebo něco takového a bylo to taky ve slevě. V podstatě půlka nákupu byla ve slevě. No a na to si asi tak už budu muset trošku zvykat, že takových pár věcí prostě a nechala jsem tam 400. No, tak asi tak. Tak, tady se nám schovává Leuška pod stolem, že? Pojď papat, pojď. Tak, holkám jsem tady zatím nachystala takhle po 4 toastech. Tady to mají s okurkou, no a já jsem si nachystala takhle. Měla jsem strašně dlouhou chuť na takhle obyčejnou topinku s česnekem, na tom trocha sýru a kečup. A tady na tom jsem si dala tu, to je nějaká jakože ďábelská pomazánka, ale je z tofu a je to teda, není to domácí, je to kupovaný. Tak doufám, že to bude dobrý, no. A už se mi tady do toho pouští Lulu. Že? No, děkuji. A ochutnej to, Lej. Zkus to ochutnat. Jo, tak nejlépe rozprpat. Ano, ještě po stole. Mhm. Klasika, prostě klasika. Tak co? Je to dobrý? Jo. Zapečený toustík? Jo. Co, Leuško? Já jsem byla na velké plavání. No, taky, že? Tady mám ještě na televizi zprávy, tady máme. Že? No, tak pěkně papejte, jo? Tak, Sarinka ještě dělá nějaký domácí úkolí. Já si to ještě takhle dělám
kaštany na večeru, nebo po večeři spíš takovou mlsku. A už se těším. Tak a už nám začne takový krásný večer. Úterní den, je 1 hodina a já tam zrovna ještě dodělávám oběd. Dneska teda budou řízky, to vyjídáme vlastně mrazák, takže dneska budou řízky z kuřecí a bramborová kaše a ještě jsem k tomu udělala, aby to nebylo takový samotný, tak jsem k tomu udělala ještě takový rajčatový salát, taková ta klasika prostě s octem a cibulí, tak snad to bude dobrý. A co dneska teda podnikneme? Dneska mám hlavní úkol a to odeslat balík přes zásilkovnu. Ještě jsem to nikdy nedělala, tak jsem na to zvědavá. No a potom vyzvedeme Sarinku ze školy. Dneska má celkem dlouhý den, protože má kroužek. A co mě tak ještě napadlo, že vlastně se za kolik 5 dní, tak je tady první advent. A my furt tady máme nějakou takovou jako podzimní výzdobu. Takže bychom už to tak nějak pomalu směřovali do té zimní. A už se na to strašně těším, na takovou zimní výzdobu, tak jdeme na to. Tak, takhle vlastně tady smaží řízečky, potom dále tady mám bramborovou kašičku a tady jsem udělala ten rajčatový salát. Je to taková ta úplná klasika, no já si myslím, že si pochutnáme dobrou chuť. Tak a my už papáme, Leuška ještě spinká, tak to tady má jenom nachystaný. A tady má porci Teuška, tady mám porci já. Tak, dobrou chuť. Dobrý, Teuško? Jo, já si půjdu sednout vedle tebe. Neboj se, jo? Tam si sednu. To víš, že jo. Tak. Můžeš je mít co? Tohle tady. Ano, dám si tam talířek. Dobře, dobře. Už jdu vedle tebe. Ok, ok. Tak jo, tak dobrou chuť, jo? Tak, krásnou středu. Teďka se nám láme týden, je 11:30 a je nejvyšší čas začít vařit oběd. No a Leuška mi teďka usnula, takže mám na to chvilku čas a může se tomu víc pověnovat. Jinak teda za 3/4 hodinky budu ještě vyzvedávat Teušku, takže se musím rychle pustit do vaření. Tak, jdeme na to. Tak, pokračujeme teda v těch levnějších receptech, levnějším vaření. A já tady mám nachystaný takhle žampiony, které jsem koupila předevčírem v Penny, jak jste mohli vidět. A budu dělat, mám v plánu udělat houbovou omáčku se smetanou a s těstovinami. No a budu to dělat tak, že si vlastně asi, já nevím, no určitě všechny spotřebuju tak půlku, možná třetinu těch žampionů, zbytek si zamrazím na příště. No a osmažím si cibulku na másle, k tomu potom přidám žampiony očištěné. Nechám to trošku probublat a na závěr přidám potom smetanu a dám tam možná i trošku šunky, no a udělám k tomu takhle. Mám tady takovéhle flíčky, takové menší těstoviny, protože holky mají radši, když jsou ty těstoviny menší, líp se jim to jí. Takže mám tady flíčky, k tomu budu dávat a nahoru pak dám ještě trochu mozzarelli. Tak jdeme na to. Už se tady takhle krásně smaží cibulka spolu s žampiony a dala jsem do toho i trošku kmínu a krásně to tady teďka voní. No a já jsem si ještě říkala, že bych v rámci šetření tak zase oprášila pečení kváskového chleba, protože já to vždycky tak nějak jakože přes léto utnu, protože když je venku 30 stupňů, tak si nebudu dělat teplo a i doma z té trouby. Takže to vždycky přes léto prostě tak nějak utnu a ještě jsem si teda k tomu ostuda nevrátila a to už je teda skoro prosinec. No, takže jsem si říkala, že se zase založím kvásek
a mám strašně ráda jedlý dárky na Vánoce. Takže jsem si říkala, že je akorát nejvyšší čas, prostě aby ten kvásek tak nějak byl silnější, tak začít už teďka a potom všem na Vánoce z rodiny udělat celý takový krásný pecen a dát ho jako pod stromeček, jako dárek. Tak a teďka tím, že vlastně budu zakládat kvásek, tak vám ukážu, jak to vlastně dělám tak já. Já se teda pustím do vytváření toho kvásku. Vzala jsem si tady takhle menší zavařovací sklenici. Úplně stačí klidně úplně nějaká obyčejná i napití sklenička, je to jedno. Hlavně je potřeba, aby to bylo opravdu pořád čistý. Takže jsem si dopředu ještě umyla. Umyla jsem si i žličku, se kterou to budu míchat, a víčko, které budu na to dávat, aby mě to neoschlo. Potom jsem si vzala tady tuhle pernérku, žitnou hladkou mouku. A budu to míchat vlastně v poměru zhruba půl na půl. A je to tak nějak, já nevím, já dávám asi zhruba 50 gramů mouky a 50 gramů vody. Ale vždycky tak nějak půl na půl. No. Já už to tak nějak odhaduju prostě podle toho, jak se mi to zdá hutný a hustý, takže uvidíme. Tak, takhle si myslím, že je zhruba ta správná konzistence toho kvásku. Je to taková hustší kaše. A jak je vidět, nemám toho tam zrovna úplně nějak extra moc. Mám tam hlavně místo, aby to mohlo ještě nabít a uvidíme, co to udělá. No, budu to krmit takhle asi minimálně týden. No, týden. Pět dní určitě. A potom z toho zkusím upíct chlebík. Tak, snad to povede. Tak, mě už si tady dodělala akorát omáčka. Tak, dal jsem tam teda šampiony. Je to s cibulkou usmažený šampiony. Dala jsem tam jako koření mám použitý tymián, kmín a oregano a je tam samozřejmě troška smetany a ještě jsem tam kápla malinko i citronu, aby to bylo takový zajímavější a nebylo to úplně tak protivně sladký tou smetanou. No a ještě si k tomu udělám i ty těstoviny a na závěr tam přidám i na talířek trošku té mozzarelly. Tak dobrou chuť. Tak a takhle už vypadá hotová porcička, dala jsem si na ní vlastně tu mozzarellu, pod to omáčku, trocha těstovinek a ještě jsem si to zakápla trošku olivového oleje na uvonění. No a myslím si, že můžeme papat, dobrou chuť, tady ještě se mnou papá takhle levuška, ale ona je nahatá, takže tak. Moc nechci ukazovat. My jsme akorát po obědě, bylo to fakt strašně dobrý na to, že to je opravdu jen takhle pár surovin, tak jsme si fakt moc pochutnali. No jinak teda já jsem ještě předtím stihla vyzvednout Teušku ze školky, táhle už takhle odpočívá a Leuška teďka akorát pije mlíčko, takže si asi taky odpočine. No já jsem se také zachumlala pod deku, protože dneska je fakt tak strašně takový spací počasí, že až hrůza. Udělala jsem si kafe a pustíme si teďka nějakou pohádku a ještě na chvilku si odpočineme a pak zase vyrazíme pro Sárinku do školy. Tak uvidíme, co pak stihneme ještě odpoledne a nevím, uvidíme podle počasí, podle situace, podle úkolu. A možná bychom si mohli dneska stihnout upéct nějakou domácí pizzu. Mám na ní strašnou chuť, mám tam rozmraženou kukuřici, tak bych ji potřebovala zpracovat. Tak už jsme doma ze školy, je 5 hodin a vymysleli jsme si takovou zábavu, že bychom si udělali domácí pizzu. Tak já jdu rychle připravit těsto, ať to stihne ještě chvilku vykynout a pak to začneme péct a uděláme si takovou rychlou večeři. Tak co, jde vám to? Nejde, jak to, lepí to, že? To nevadí, musíš si to podmoučit. A to jde. Jo, tak něco hezky udělejte, jo? To. Tak už mám připravenou pizzu, která půjde za chvilku do trouby. Udělala jsem si takový dva druhy té pizzy. Všude je teda šunka a na jedné půlce je víc kukuřice, na druhé je míň. Tam je mozzarella, tady je zase takový tvrdý sýr. Cibule a rajče. Tak, dobrou. Čtvrtek je okolo poledne, takže mi už se tam takhle na sporáku za mnou bublá další oběd. No a je to teda 7. den, který natáčím, takže bych to tak nějak ráda shrnula, co všechno jsem vařila. No a počínaje teda tím pátkem, tak jsem vařila takový ten dětský guláš z plecka a dala jsem do něho vlastně trošku jakoby mrkve a nějakou papriku. A plecko mám hrozně ráda, protože je celkem levný maso.
Docela rychle se udělá a i není tak tučný nebo prorostlý jako třeba krkovička, takže to byl vlastně oběd z pátka na sobotu, vydržel nám i teda do soboty a dala jsem se ho i do práce sebou. No potom teda neděle byla v režii mého muže, takže ten nám udělal polévku a byl to takový kuřecí vývar s takovým i, byly tam i uzený kosti, takže taková celkem hutná polívka. No a já jsem si vlastně na neděli do práce udělala takovou jako zapečenou tortilu. Ta tortila byla vlastně udělána v panini makeru a byla naplněná vlastně šunkou, sýrem a rajčetem. To jsem si teda zapekla, takže to byl takový můj celkem jednoduchý, rychlej a levný oběd. Takže to byla neděle. Potom teda ta polévka nám vystačila i na pondělí, takže jsme měli s Leuškou v pondělí polévku. A v úterý jsem teda dělala řízky a řízky teda nebývají u nás zrovna jako jídlo, které vystačí i do druhého dne, s čím jsem teda počítala, takže jsem vlastně měla připravený na středu další oběd a to byla teda houbová omáčka s těstovinama. Byla taková celkem jednoduchá, byly tam vlastně jenom šampiony, hodně smetany a ještě trošku sýra, takže to byl takový celkem lehký oběd. No a na dnešek teda připravuju, doufám, že vystačí i na zítra, na dnešek připravuju takovou indiánskou polivku a je tam taková klobáska, celkem taková, není vůbec ani jako kořeněná, takže taková, kterou by mohly třeba děti, není to nějaká extra čabajka nebo tak, takže taková gulášová, nebo taková indiánská polivka, jsou tam fazole, jsou brambory. Potom místo teda zakysané smetany, kterou bohužel nemám, použiju jogurt. Takže to bude oběd na dnešek a doufám, že teda i na zítra, což je pátek. A na víkend zase budu vařit další jídlo. To bych chtěla a měla v plánu udělat buď rajskou, nebo třeba nějakou omáčku na špagety z rajčat. Takže toto jsou takové moje zatím plány. No a jinak, co se týče, takže a tohle byly i teda obědy. No a co se týče teda snídaní, tak většinou jsme snídali třeba nějaký, já nevím, Termix, buchtu, nebo já jsem měla ty jogurty s tím banánem, a takže taky takový celkem jako laciný jídla. Nebylo to nic extra jakoby drahýho a ani jako složitýho. No a večeře jsme většinou měli buď to, třeba že si holky dali jídlo, které my jsme s Leuškou měli na oběd, a nebo si pak dali třeba taky opět buchtu, nebo jsme měli nějaký ten chleba, zapečený toasty a tak. Takže opět zase nic extra drahýho. No a teďka vám chci ukázat, co všechno jsem teda kupovala. Já jsem si vlastně poctivě schovávala účtenky za celý ten týden. A zjistila jsem, že jsem vlastně na částce 2042 korun. No a je v tom teda aj započítaný nákup, který jsem vlastně udělala na sobotu. Tam měla být nějaká oslava nebo prostě nějaká návštěva, která se bohužel nekonala, takže si myslím, že by se to dalo třeba ještě o tu 500 stáhnout, což si myslím, že je už zhruba těch 1400-1500 za nákup už je celkem si myslím slušná cena na to, že je nás pět a je furt něco uvařenýho, takže já jsem spokojená a příští týden bych to ještě víc ráda stáhla. Stáhla bych to zhruba tak na tu 1000 a tak uvidíme, jak to půjde a dala bych třeba zase vědět. Jinak teda, já vám děkuju, že jste se dodívali až sem a budu moc ráda za odběr, like, komentář a nebo případně i Instagram sledujte a budu se zase těšit u příštího videa. Tak zatím ahoj!